Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Hej, čaute. Dneska sa pozrieme do tohto opusteného domu, na ktorý sa jednalo pionierský. Sme tu v trojici, kameraman, ja a Samo. Fanúšik nám poslal hlasovú správu, že by sa v pivnici mal nachádzať mŕtvý pes. Nevieme, či mu máme veriť úplne, ale dobre, veríme mu. Budeme mu veriť a tam sú chatky. Aj tam sa pozrieme. Takže čau. Už ideme. Povedz svoje pocity na to. Tak nejak by som to aj ja opísal a ideme rovno do toho. A fanúšik nám poslal, že by... No, predáme na bazoši ako nové, nikdy nepoužité. To sa predá. Úplne nové. A asi hej. No, takže môžeme ísť ďalej. No, a fanúšik nám poslal hlasovku, že by tu primal byť niekde ten pes mŕtvý. A předpokládáme, že to bude asi ve sklepě. Tak se tam jdu podívat, Samka, protože tady byla asi jídelna. A tady... A to čo tu bolo? Asi, hej, jedálne tu musela byť, lebo... Výťah! Poď sem! Čo? To je výťah. A to je výťah na jedlo. To bola jedáleň. A tam boli izby a asi do izieb nosil ten výťah to. Ukáž? To funguje ešte? Asi nejak už. Výtah na jídlo. To nechám byť svojím. No. Nehovor mi. Balkón. Ale tam nechoďme radšej. Sme tu cez deň, lebo sme posratí a zaušení. Hele, siečka, to predáme ešte na bazoši tiež. Siečka, ne? Ticho, Maťo. A to je tohle jako co? Krásne. Bacha, to je hromada skla. Sklíčko. No, pekný. Tu je to ten. Pumpa. Pumpa, pizza. Počkej, to jsou talíře? Asi Ne, nechoď na to. Já se dělám zapomnět. Je tady pizza. Pizzuška. Je tady fakt ta pizza. No, možno, asi už tam, samo už tam asi ta pizza nebude. Tady, kdo si to pizza pumpa? Ta žinka. Hele, toto je ten výťah. Jdete nahoru. Tam je další. A tady je něco. Může to vidno, vidíte? Co tam je? Oh shit. Borci. Východ. Kto to tu zabeňoval? Fuj. Asi A tady je další něco. radšej. Já se dodívám. Tu zatvárali zlobivé deti. Fakt. Neviem. Ja by som išiel... Aha, čumte. Opa. Kamu tady nějaký sklad? No ideme tam. Ne, tam ne, to až nakonec. OK. Nejhorší nakonec. Potom půjdem do druhého, ale teď tam nejdu. Běž tam první. Nejdem. Nejde. Nikto tam nejde. Vieš čo? Maťo, choď ty. Kameraman. Kameraman nikdy nezomiera. Kameraman nikdy nezomiera. Choď. Maťo, ideme tu. Kameraman nikdy nezomiera. A na to všetko. No poďme späť. Kamu to je čepice, to budeme na bazoši. Tiež, no, môžeme. A tady ještě, i tady jsou mušle. Tam jsou mušle normálně. No, môžeme. Keď tam dačo bude, tak vám dám 100 €. Nič tam není. Aha. Nie.
to je možno zo smutané kakao. A ne, to je z nejakého umývadla. Erinka! To je zlaté, to je jediné zlaté na tejto budove. Red Bull, Coca-Cola, Pepsi. Habuš, babuš. Pepsi, tož. Prečo tu sú mreže? Nechcem vedieť. Ideme ďalej. Ne, já nejdu nahoru první. Rozhodně ne. Ja idem prez... Maťo ide. Jdem tam. Ty so mnou. Jdem víc creepy cestou, anebo na A? Ideme tam. Ne. Tam. Chci. Ktorá je viac creepy? Dobro. Poďme tam. Ale toto je napríklad umenie, toto je pekné. Bratislavský hrad. Je to Nie, to je... Ja som dement. Ani Bratislavský hrad. No poď, ne? Choď. Dobre, že sme tu cez deň. Nejaký nádopovaný pavúk tu musel byť. Dialo, či čo? Dialo? By som veľmi nechodil. Španienské oko, no to je veľmi... Toto je španienské oko. Tam už ne. Poďme dole. Tam fakt nejdem, to se by mohlo popadnout. Vždy choďte radšej na istotu a nie na... Nechoďte radši, hrozně vysoko, abyste vlastně... Toto čo za nadopovaný pavúk musel robiť? Ako bude tu tarantula, alebo máme na Slovensku nejakých nadopovaných pavúkov? Čo bere ten pavúk? A ja to chcem. A jestli byste se ptali na odkaz, tak vám to dáme dolů Hej, do popisku vám to dáme. Presne sú radnice normálne, miesto bydliska, adresu vám dáme, počúvajte. Všetko. To. To není moc matematika, teda to viem. On si odpočítaval tu dní, koľko tu bol. Co znamená. Erika, Nika, Podívejte tady. Arma. Kto nájde Sonan, Sofian, 2000. Kocú kurat. Co tam je? Čo je? Fajkac. No ideme ďalej. Tak, Ale toto je napríklad pekné, toto je fakt umenie. poďte borci semka. Co to je tady napsaný? Satan. Kde? Tady Satan. Srdiečko. Srdíčko Satan. A toto je pekné. A tady ještě něco napsaný. Tu prečo sa tam kýve? Hore? Tam vietor. Aha. Spit. Spíč. Treba. Prep. Co tam je napísané? Vanessa, Sofka, Paťko, Saška, Aninka. Aninka. Pekné mena, veľmi. No, ideme. To je srdecko. My jsme v tom druhém patře. My sme v tom prvom. Či? V prvom sme. Máš baťoch? To máš. Jsme v tom druhém. Nie, my sme v tom prvom. Pod nami nič není. Je, tam je další vchod. No, tam je garáž. Tam se půjdu podívat na ten garáž. Okej. Ale tady jsme v tom patře už. Mhm. To je první. Ideme do toho sklepa. Poďme na toho psa sa pozrieť, či tam naozaj je, či nám neklamali. Ale musíme si podívat na toho psa. Pre content všetko, poďte. Kameraman nikdy nezomiera, kameru drž. Obidvoma rukami. No poď, ideme. Jdeš první? Já jdu... Ja nejdem, Maťo ide prvý. Choď, kameraman nikdy nezomiera, choď. A dávaj pozor, nech nespadneš, ideš tam. Ne, ale co když ty schody jsou takové měkké a propadnou se? Nejsou. Potom nic není. Poď, dávaj. Nejsou měkký. Tak jdu první. Ale jenom z téhle schodu. A z těch druhých ide Maťo. A z druhý jdeš ty. Ja? Nebo Maťo. Maťo, choď no. Není to meké, dobré je to. Poď na mňa ešte.
Maťo, pojď za nami. A teď jde z vás. Choď ty. Ne, já nejdu. Maťo, jdeš. Aha. Choď. Nevím, co to je, dřevo to je. Kluci, mám stíny nebo co? Kde? Nahoře? Já se nás nekouká. Nikdo tam není. Já mám asi ale stíny. Pojď rychle dole, mě straž nás to. Ne, ale jako fakt, já tam něco vidím. Budu číčí školu, já jsem začínám bát, no choď. Ne, já to tam nejdu. Máťo, pojď. Ne. Ty tam jdeš. Koupím ti robuxy. Ne. Ty tam jdeš. 3000 robuxů. Jdeš tam. No pojď hned za mnou. Ne. Ty tam nejdeš. Choď, pojďme vedle sebe. Ne, pojď ty tam. Vedle sebe. Já se šel tady tyhle schody, tak ty jdeš tam. Vedle sebe. Dobře. Tak mám jdeš. Prosím. A to proč Maťu musíme ochraňovat? No pojď, dávaj. Neboj se, pojď. Nic se neděje. No pojď dole už. Tu nic není. Je tam ten pes? No tak pojď se pozrieť. Aha. Jde tam Petr. To řídí. Je to tam. Nebo mačka, alebo čo to je. Dělej. Ideme, pojď. Já jsem nic neviděla. Uvidíš na zázname. Já jsem fakt nic neviděla. Na zázname uvidíš. Mama, ale to pryč. Ale jsme ještě tam. Tam? Všechno jsme byli. Ještě tam. Tam jsme byli. V té druhé budově jsme nebyli. Byli. Ano, byli. To se jdeme, tam nejdeme. Komu ideme tam doma, pojď. Na co? Pojď. Já tam nepůjdem. Tak to jsme byli. Ale tam v té druhé. Jo, však tam jsou ty strašidelné schody, co si zajíbá. Tam ty polovice jsme byli. Že to mělo. Hej, byli jsme to. Mohla rychle pryč. No, To bylo fakt o nervy. A ještě před natáčením jsme tady našli nějakou botu. Ještě ty boty. že tam jsme byli teraz. To je ten sklep. Kde se bude? Co tam je? Tady strašně studený větr. Oh. Kam, pojď se nás podívat tam. A co je toto? Jdu se tam podívat. To je hrozný. A můžeme se později. To je co? Jak nějaký pelěšik pre psa. A to je miska. Kámo. Ten fanoušek měl fakt pravdu. No, čekaj. Čekaj ještě. A ještě tam jsou nějaký chatky. Ne, to už není opuštěné. A tam vzadu. Pojďme se tak pozrieť do okolia ještě. Tak se podíváme. Mě to taky sen. Nočné mory. Chudáček, pejsek. Nevádí, možno to byla mačka. Napište do komentářů, co je lepší, pejsek anebo kočička. Ano, napište to do komentárov. Alebo mrtví. Co je lepší? Živí, mrtví, chodící děti. Alebo mrtví třeba. Živí, mrtví, chodící děti. Alebo tak, no. No určitě není opuštěný, kámo. Je to oba. No je Já tam nechcem jít už. to ne. Ale toto není opuštěné. Kámo, vem si, že žiješ tady.
To by som nechcel bývať. Toto je, aha, pozrite, výhľad, ranný výhľad, ďalší ranný výhľad. To je proste krása. Aj toto fakt bol pionierský tábor. To vidíš, že toto. 6? Lebo to je číslo domu. No, dobre. Ideme. No, takže môžeme ísť. Je to kokos. Fuj. Číslo 7, 18. Tam tady ještě mohl někdo bydlet. Tam jdu nahoru. Čo? Nebyli tady nějaký bezděk, když tady máš rebřík. To není rebrík, to sú dvere. Jestli nás tady sleduje nějaký bezděk, tak ten má ten nejlepší jako prostor, anebo tam. Tam normálne budeš mať vílu, keď tam pôjdeš bývať. Choď tam bývať a máš vílu. Ale jaká cool strecha. Vojenská, kámo. To by som chcel, kámo. Kémo strechu mať. Aj to, jak sa tam dostávali tí pionieri? On tam nebýva, to je asi len taká chata. Čo? Aha. Môže byť aj cvrčok, Maťo. Borči, tady jsou nějaké atomové ukryty. Hej, atomové ukryty, to kanalizáciu tu kopajú. To jak sa tam dostali? Tí pionieri? Jak sme mohli tak dostať? Kámo. Hej, tady je tábořiště normálně. A svíčky. Doktor, na čo to spáľoval? Co? Na bazoš. Na malování. Áno. Však my ideme maľovať, to môžeme toto, ne? No jo, vlastně. Kámo, já tam nejdu nahoru. A jak sa... Pojistky. Nechaj ich. A jak by sme sa tam dostali, mi povedz. Ako... Nejde. Není tady nějaká mina. Prečo by tu bola? Nevím, tak jako... Kámo, to je jako, co tady toto? Já to byla lavečka. A ty si myslel, že to je kríž? Myslím, že je to štéka. 4? Upravená jako tady. Vlastně opa. A ja tam fakt už nejdem. Ne. Toto je čo? Povedzte mi. Ne. To je hnusný. Ne, fakt ne. Fuj. Poďme len k tomu, a nie do toho. Ne. To je nejaká chalúbka. Borci zámek. Ukáž? Chceš do školy? Podrž. Nechceš do školy? Na čo mi do školy zámek? Opa. Taký už kus. Dám čeho? To nejde. Taký už je kus. No už je taký rozpadnutý kus. Zhrdzavený. Ale to... Dobre, toto je ešte cool. Tak je to v pohode. A tu sa ani nebojím. Tu som tak v pohode. Tu som sa kus bál, ale tam by som nešla ani hovno. Poďte ku tomu. A ne tam. Já tomu nejdu, bro. Na tom už baterku. Ale už ne. Fuj, tady něco ještě. Tady jenom kousíček, jenom tady tomu stranu. Ale toto je fakt už hnusné. Fuj. No tak môžeme už ísť. Toto je pekné. Zkusíme vám vyhledat nakonec nějaký fotky z tohoto, jakoby... Ako to vyzeralo? Jak to vyzeralo, jakoby, když to bylo ještě, že tady byli lidi. No. Kámo. To je fakt hnusné tu. Takže tak. Tak jdeme už takovou pryč, protože už to tady... Čakaj. Ešte na hliadku priestoru ideme. Ne, len tu ne, tak sa poď pozrieť. Čo to tak je? Ještě tam jsou 3 patra. No však hovorím ti, že to je 3-patrový. Ne, to je 4-patrový. Ne 4-patrový. Sklep, to a to. No. Aha. Sekačka.
to si všechno. Já už jdu pryč. No, možná jsi pryč. Já jsem se len bavil toho. No, takže opa, baterka, ďakujem. Zase je to takhle hezky. Toto je pekné, no. Tak pekné, to je tiež pekné. No, takže Hezká příroda. hezké všetko. No, takže ak sa vám video páčilo, tak dajte like, odber a sledujte nás naďalej. Takže čau.